Nazdárek lidi, tady je Jackie a já vás vítám u dalšího dílu z Farming Simulatoru 2015. Tenhle díl je již, myslím, konkrétně 7. na tuto hru. Minule jsme tady, jestli si pamatujete, nebo vzpomínáte, byli u krav. Takže v tom možná budem pokračovat, všichni jste mi psali, ať v tom pokračujeme, takže to je superový. Jeden člověk mi tam psal dokonce, co znamená ten raketový motor, což děkuji. Je to, já už si to nepamatuju přesně, jak ty říká, je to prej na nějaký, jak jsem říkal na konci, na tu močovku, do nějaký ty cisterny. Je přesně možná na tuhle, já teď nevím přesně do jaký cisterny, to jsem se musel ještě podívat. Tohle je prej na tuhej hnůj a tady to je na mlíko, jak jsem říkal, nebo jak jsem byl správný a prej, že když to je plný ten kanistr nebo tenhle to tak přijde náklad, jako odveze mi to a dostanu za to docela dost peněz, jste říkali, nebo jeden říkal člověk, takže jsem rád. A stáhnul jsem si sem zase nový módy z oficiálních stránek. Jak vidíte, rozmnožilo se to tady trošku, takže si to projdeme od začátku. Stáhnul jsem si takovýho nějakýho ruskýho traktora, není špatný, za 17,5 tisíc není špatný, tady na tyhle Unimog, nebo na ty Mercedesy je to nějaký tohle, co to jako závaží. Ty Mercedesy, ty jsou úplně luxusní. Fakt, ty jsou luxusní, takže se určitě tenhle ten si koupíme, ten vám potom ukážu, jakou barvu. Máme třeba červenou, tu mám rád. Tu mám rád červenou, tak. Čelní nakladače tam nic, kombajny nic. Tady teď nevím, tam myslím, že jsem si ukazoval tyhle tři ty vlečky. Jo, jinak za to Mercedes, jak jsem si to teď koupil, si dá zapojit tohleto, takže to je úplně luxusní. Tak. Pak tohleto jsem si stáhnul, tak to je takový to. Cisternu na močovku další. Tyhle ty dva. Nakládání, jak jsem to jmenoval, říkal. Tyhle ty dva nakladače trávy nebo něčeho takového. Pak nějakou vlečku na balíky a balíkovač, závaží tohle si to myslím, že jo, to je stejný, taky, pak zase nějaký závaží vodu a nějaký bedny, nevím co, tohle si to jo a ještě tohle, to nevím na co je, to je druh plodin, ty já jsem se nepodíval na co to je, no tak to nevím ani na co je. Tak ukážu vám toho Mercedesa, on je to teda Unimog, se mu říká, no. Vidíte, úplně boží, jako fakt model, úplně nádherně zpracovaný, to jste ještě neviděli. Můžete si N odendat tenhle přední, vlastně ten přední na nákládání třeba závaží nebo něčeho dopředu, jde tam třeba dát, nevím, jde tam kultivátor třeba dát dopředu, vidíte, i hadičky se takhle měněj, tak. Jde i zadní M písmenem takhle, co vám mění to nahoře, takhle je fakt dobrý. Hodně luxusní, když nastoupíte. Jo. Tak vám to i nastartuje, jako i takovým dobrým způsobem, což je fakt dobrý. Tak, ale ta hlavní vychytávka je nádherná kabina. Jo. Fakt jako hodně zpropracovaný. A když zmáčknete mezerní, tak si tady můžete zapínat takhle světla třeba, majáčky. Výstražný světla, teď jsem zapnul majáčky ještě, jak předtím jsem si nezapnul. Dveře si můžete otevřít, okýnko si můžete stáhnout. Tak. A když se posuneme dál. Tohle to jsme si ukazovali, zase dveře, okýnko, teda okýnko, dveře spíš. Tady vzadu si můžeme otevřít tohle okno, takhle. A tady nahoře si můžeme svítit světlo. A nebo střechu. Takže to je tak luxusní stroj tohle. Takže to je fakt luxusní. A jezdí se s tím taky nádherně. Prostě hodně luxusní. Tohle jsem si koupil, když nevím, k čemu mi to zatím teda je, ale fakt je to hodně luxusní, takže to kupuju. No, takže proč ne, že když je to luxusní, tak proč ne koupit. A zajedeme si s tím na farmu. Jak si vidějí budíky, jede to až 82 km za hodinu. Takže hoda, dostaneme se rychle, nemusíme si kupovat. No vlastně, když hodně lidí chtěl, nebo jeden člověk chtěl, aby se si koupil auto,
a chtěl ho ukázat, no tak si ho koupíme, aspoň mu uděláme radost, třeba do třeba nějakou zelenou barvu. A jeden člověk chtěl, aby jsme si koupili kamion, jenom že na ně nemáme. No, teoreticky, co se dá přepřáhnout za ten? Za ten... No, válník bys tam teoreticky, nebo vlečka bys tam teoreticky dal přepřáhnout, možná... můžeme to vyzkoušet určitě. Jo, a taky mi tam lidi psali, vozím věci do nákladového dvora. Tak, když si přesedneme, to odpojíme. Tak. Op. Tak a můžeme si odvíct na ty štěpky. Protože za ně se dostává hodně peněz, takže ty si určitě odvezem. Oni se vždycky vypnou ty světla, to mě třeba štve. Majáček zapnem. Jo, vidíte, můžete si všimnout, teď třeba není moc vidět, ale hejbe se i ta kontrolka, jo? Když takhle zapínáte, vypínáte, tak se hejbe i ta kontrolka. Takže. Najedem si sem. Tak, má to i couvačky, nebo bílý světla. Jo, a jde to zapřen. Jde to zapřen, vydrž, já jsem o něčem jenom přemýšlela, v pohodě. Já vás střihnu a hned budu zpátky, takže střih. Tak jo, lidi, jsem tady zpátky, omlouvám se, ale něco jsem si našel vyřídit. Jde to, to je super. Takovýhle unimaktáne vlečku, no to je něco luxusního. Takže naložíme si nějaký ty dřevní štěpky, ale na to budeme potřebovat nakladače nějakýho. Tak, já se podívám ale na mody, ten na tom myslím nejde, ten. Ale počkejte, na tohle by možná šlo, ne? K tažení vleček nástrojů jsou vyžádány traktory. Speciál... No to nebudu radši číst. No tak jako můžeme to zkusit, že by to možná... Jež to ne, to nepůjde vlastně, to nejde. No tak si sem portnem tam toho... jak se tomu jde? Nakladače nebo... Jo, přesně tohle. Jak se jmenuje? Tady není, jo. Ano, chci resetovat. Sakra. I lžíci chci resetovat. Tak. No, máme to tady. Co to bylo? Jo, to je ten pick-up. Jo, pick-up se to jmenuje, už jsem se vzpomněl. No. No tak, pick-up asi ukážeme za chvilku. Já jenom odvezu penízky, aby jsme pak měli na ten tahač, protože ho tam někdo chtěl, takže mu děláme radost. Tak. Op, takhle naložíme. Ono to, jo, jde to. Ono to vypadá, jako kdyby to nešlo. Tak, 100%. Takhle. Op. Takhle to vyzdvihnými. Taky. To je škoda, že tam není ten, no. Ten, dopravník. Tak, doufám, že tam není, škoda, že tam není. Tak. To už je pryč, jako? Tady budeme pěkně dlouho nakládat. No, je jedno. Takže, to bych chtělo nějakou úplně mega kbelík, nebo ten tlužíci. Tak. Aby jsme si mohli naložit úplně mega hodně. Takže, takhle. Tak, ano, ono to jde docela rychle, 4500 zase naštěstí tak málo není. A tak abych teoreticky nemusel vůbec vysouvat a zasouvat tamto rameno. Já to můžu udělat takhle, že jo? Tak. Takže, super, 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 já si zkrivím tu do napovědu, protože mi tam nic ale. Ale jdu to docela rychle, za ty dřevní štěpky je docela dost peněz, no. A mohli bychom někdy prodávat silášet, máme hodně peněz, protože za tu silášet tak neskutečně množství peněz, jo, že byste tomu ani nevěřili, teda kdo to hraje, tak tomu věří, jo, ale tak jako, že a když je třeba ta siláš ještě jakoby, ne zvýhodněná, jo. Ne zlevněná, ale zvýhodněná. On teď jde dolů třeba, jo, ale stejně 3000
za tunu, to je normální řepka. A to řepka je docela dobrá cena. Takže jo. Sedem to vedle, ale to nevadí. Asi. Tak. To já si snad podívám fakt potom nějakým dopravníkům. A tak ono, já bych se teoreticky mohl podívat teď, jo. Abyste viděli, jak se instalují třeba ještě nějaký mody, ale tak to už sám udělat, to je tutoriál. Tak, ne. Na druhou stranu. No to jedno, tak si to takhle objedeme hezky. Tak, hop. Hop. Vyjedem, takhle to vyvezeme výš a vysypeme to. Kolik tam je třeba těch ještě pro... Kolik tam je to? Množství, jenom abych věděl. 40, to jde docela rychle, 45%. 4 lžíce a má to skoro 50%, to jde docela rychle. No i když, chtělo by to třeba nějaký megagbelík. Jak tomu tady teda říkají? Megagbelík. Nebo říkají tomu belík, já jsem se to pojmenoval na megag. Já bych se vám mohl zrychlit čas, ať tady furt nemáme tu, že jo. Ať tady nemáme, a bude pršet vlastně. No jo, ono bude pršet. Tak. On se tam nesype? Nesype. Ono to vypadalo, že se tam nesype. Zavlačka je taky dost špinavá, to bychom taky mohli, jo. A to ještě nemám vysypané. To bychom taky mohli umýt. Takže. To mě štve na Farming Simulatoru ta senzitivita. To je tady úplně nejhorší teda. Protože i když ji mám na 100%, to už jsem myslím o tom jednou mluvil, a to je. Když to mám na 100%, takový kolotoč, to připadalo spíš. Teda kolotoč, nějaká horská dráha, ten ten New Holland. Když to mám na 100% tu senzitivitu, nebo na kolik tam je, na 200 možná, že ji mám na nejvyšší prostě, tak je to stejně tak hrozný, že byste to ani nevěděli jak. Jinak teď pojedu týden na chatu, kde není ani proud, takže internet tam taky není, není tam skoro ani signál, takže videa nebudou zhruba tak týden, jo, takže za to sám omlouvám, ale prostě to musí být tak, nebo musí, ale prostě to tak bude, takhle. Tak 6 hodin to si už můžeme nechat, ať máme zase světlo. Jinak, co jsem vám chtěl, já jsem vám chtěl říct ještě nějakou hru, jak se tam jmenuji, vydržte, já si vzpomenu. Bartender, to jsem vám řekl. Jo, na Steamu, jak se jmenuji, ale tak to už všichni možná víte. Nebo všichni asi určitě, protože... Nebo možná ne, ale to je jedno. Na Steamu se jmenuji JackieCZ1. Velký jo, malý. Malý CZ. Jackie_CZ1. Když JackieCZ byl obsazený, tak jsem si dal JackieCZ1. A mohl bych vám říct si heslo na kůčku, když tak, kdybyste si chtěli něco zahrát, tak ať si zahrajte. Ne, to vám neřeknu. To vám doopravdy neřeknu. Jo, ježmarja, zase se to máme převrátit. Zkusíme jít z týhle. Tak to je pěkně debilní teda, protože tam nevidíme. To je pěkně debilní. No, když bychom to sypali úplně vedle. Tak. Ne. Kolik tam je procent? 100%, výborně. Tak, jako vidíme, ale ten si s tím poradil docela dost si s tím poradil. Tak, pojedeme s kabinem, protože ta kabina se mi fakt hodně líbí. Ještě nikdo ani nechtěl to, scénu si můžu otevřít to. Tohle, můžeme si otevřít okýnko, můžeme si otevřít, ještě nikdo nechtěl ten modpack, jak jsem vám nabízel. Ale tak to je vaše věc, že jo. To vy nechcete. Jo. What? Jo, to jsou. To je ten úžasný. Ne, Bůh ne. To je ten úžasný. To je to úžasný trolení, když máte plnou vlečku a nemáte vepředu závoj. No, budem si muset dávat pozor. Víte co, já si tady zapnu tohle. A majáčky mám zapnuté. Nemám zapnutý majáček. Ne. To závaží je tam fakt potřeba, jako, když se někdo ptá, proč je potřeba závaží, tak proto, dnes to. Tak, vidíte, jak to s tím krásně šeškujem.
Když tak, kdyby se nikdo nevěděl, kam se dělá to s tím. To je příšerný. Bez za... No, teď se tady ještě za... No, ty krásno. Fakt závaží se tam budu dávat. Protože... Jo, vidíte, má to i animaci jakoby zvenku, že tam je fakt otevřená střecha, otevřený okno. Sorry, auto, ale... Tak, kdyby někdo nevěděl, kam se vozí ten... dřevní štěpka, tak je to sem do bioplynky, myslím. Teplárna na biomasu, tak ta není bioplynka, ale je to teplárna na biomasu. Tohle můžeme vypnout, tak. Já si s tím vždycky hrozně rád hraju, protože to je fakt super výplň. No, my to víme. Prostě to sem asi vezu. Jo, jinak když prší, tak se vám pustí stěrač automaticky. Sice vám to nepadá na to sklo, že jo, ale tak. Mohli bychom podle zrcátek, protože ty tady jsou dost dobře udělaný. Jo, aha. A my jsme úplně totálně vedle. Vydržte. Jo, tohle sklo tady, to není vůbec špatný. Ne, byl vlastně na druhou stranu, potřebuji takhle. Protože ty zrcátka jsou aspoň udělaný to. Sakra, já to prostě tam zacouvám takhle. A já bych si mohl dát nápovědu, abych věděl, kdy to můžu vyložit a kdy nemůžu. Tak, odpojit to můžu, ale to tu chci. Jež, proč to točím furt na druhou stranu, pane bože? A já jsem úplně totálně vedl, no, tak to trošku přetočíme na druhou stranu. Takhle. Tak. Sice nevím vyložit, dobrý. Tak už můžu vykládat. Jo, dřevní štěpky, ty jsou chytrový. Tak se můžeme pak podívat, kolik nám to dá. Tak. Škoda, že nedává tolik ta cukrová řepa nebo nic takového. Nebo ty brambory. Tak. 103 000 za plnou vlečku. To není špatný. To je jak ta, to je jak řepka. Kolik vlastně je kolik dává ta dřevní štěpky? 2300. No, tak to je úplně stejný jak ta řepka. Takže. Ale někdo tam chtěl koupit si kamion, tak si koupíme. Nekoupíme si kamion? Nekoupíme si kamion? Nekoupíme si opravdu kamion, protože na ně opravdu peníze nemáme. Co? Wow, ona tam svítí na displeji. Viděli jste to? Že se vyklápí vlečka, no tak. To je luxusní, má tohle fakt. Kdyby mě zajímalo, co tam jde ještě, aby tam svítilo, protože to je hodně luxusní. Budíky jsou všechny zpracovaný, teda nevím, jestli ten úplně nalevo, ale ty, ten prostřední a úplně napravo, ten je. No, teď jenom si vyjedem ten kopec. No, tak to bude ta druhá věc. To bude ta druhá věc. Já bych řekl, že to asi nevědem. No jo, vědem, tenhle unimak je silný. Tak. Samozřejmě bouchnul do stylu, ty doufám, že vám to nevadí. Tak, jeď. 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 Odáš. 18. 16, 15. Dáme tam tempomat, protože to tak, o 12, 11. No, ne, já zastavím, že jo, teď já budu značku S, panebože. Jo, mohli bychom se taky někdy věnovat poli, že jo, ale tak proč, proč jo, proč, proč, já nevím proč. Po 19, no pojď, no pojď. No, konečně, už to je v pohodě. Už je to v pohodě. Tak, takže jo. Takhle sem zase zajedeme. A připřádem se tam to závaží. Tam ještě zbylo. Připřádem se tam to závaží, protože to je něco hroznýho bez toho závaží. To jste viděli sami. To já nebudu muset ukazovat. To ještě jednou vypadá, protože to jste ještě jednou, byste to viděli a mě by to nebavilo to manévrovat furt. Zbývám, jaký jsou velikosti těch, myslím, kolik má tenhle? 1600 a tenhle má taky 1600. No tak teoreticky teď můžeme zkoušet tamto závaží. No, nebo teoreticky můžeme mít tohle. A na to bychom potřebovali víte co, tak já to koupím. Koupím i tohle, protože ono je to relativně dost levný. Ale tohle nechci, koupím.
vidle. Tak. Všechno si to portále. Jiné p. Tak. Všechno si to resetujem. A třeba je to auto, teď je to jedno. Resetovat. Tak, výborně. Tak. Teď si zkusíme tam naložit tohle, doufám, to by mělo ale jít. Jo, jde to, výborně. Takže. Výborně. Tak jo. A teď, když si vezmeme toho. Wow. Teď, když si vezmeme ještě tohle. Teda já chci na opačnou stranu takhle to zatáhnout, spíš než to. Tak. Tady musím totiž jezdit s tou myší jak debil potom. Z toho možná, že i vy to slyšíte, protože když si zvýším jakoby DPI myši, tak to stejně nepomůže. Takže to je skoro jedno, že jo. To prostě pomůže jenom ve Farming Simulatoru, když si to nějaký mod, buď to nebo něco takového. Takhle to naložíme, teda doufám, že to... Ježimaria, to úplně. Takhle. Hop, dáme to teda níž. Jo, výborně, pak je taky super věc na tomhle Unimogovi, že vy to tam můžete zafixovat, vlastně klávesou G, to je teda X, pardon, X. To tam vlastně zafixujete a nehne se vám to. Takže když to naložíte pak zase zpátky na tohle, tak s tím můžete potom zvednout celý Unimog. Jsem si vyfotil, možná, že vám tam hodím obrázek, když se na to vzpomenu. Jo, tady bych to mohl takhle nějak hezky to tam dát. To se mi líbí prostě, jak se to i zatíží trošku, když vidíte, je to ve vzduchu. Takhle to tam dám. Počkej, já takhle vysunu. Takhle to tam dám a ono se to zatíží vždycky. Jak to klesne. Tak. Výborně. Tak. A vidíte, X-kem to nemůžeme. Jo, to možná musí být odpojený tohle, co? What? Nevím, proč to nejde, ale... Prostě to nejde, ale tak jako... Jde to tam... nějaký ten jde zafixovat. A vlastně vy s tím můžete potom... Ale tohle je pěkně debilní, protože to takhle hezky spadne. Takže možná, že... to zafixovat bude, až tohle odendám. A nevím, proč to nejde teda. Teď odendat, ale tak. Takhle. A mám aspoň v závaží, takže teď si portnem do... To všechno je tohle. Hop. Tady máme ten kbelík. Tak, ještě jednou naložíme vlečku, koupíme si kamion a ukážeme kamion i auto. Tohle je zase plně nabitý díl. Dlouho nahráváme, zhruba 20, přes 25 minutek. No, tak takhle. Tak, rychle dojedeme, tak a on. Wow, tak to bylo teda zábava. Tak. Hop, takhle to zase vysuneme nahoru. Tak, takhle, sypeme. Ale jo, ono to jde zhruba rychle, mám teda takový 8-9 belíků, asi 9, protože 8 jich je 45%, takže... Zvláště, to teď zkusím naložit z tohohle pohledu, jo. Podle mě to nedám. Podle mě to teda vůbec nedám. Takže tady si musíme ještě kroutit s tou kamerou, jak... Nevím co. Kdo bych to dal? O. Výborně. No, jako trošku se ukraje, teď můžu takhle. Ale tak jako, proč ne, že jo? Takže hop. Tak. Takhle to naložíme, to je zábavný povídání teda. A ono to taky nejde moc komentovat tohle nakládání.
Jinak minulý díl s kravičkama jste hodnotili pěkně, takže jsem zjistil, že se vám líbí. Určitě, možná. Protože tam bylo asi 16 lajků a 72 zhlídnutí. Takže jsem rád, že se vám ty díly líbí. A zase v anketě, že jo, nejvíc vyhrává Farming. Ale u všeho jsou hlasy, což mi překvapilo, že prostě lidi jsou pro všechno, nebo to tam dali jenom tak, že chtějí. Jako, že nevěděli, co dát, tak tam dali třeba jenom něco. Ale tak, to doufám, že ne. Tak, jinak doufám, že se vám líbí tutoriály na Photoshop. Jsem vydal první díl. Schválně mi napište do komentářů, kdo si stáhnul pak nějakou tu verzi, když to jo. Kdo si stáhnul tu verzi tam tu to game button, jak jsem to tam dělal. To by mě zajímalo, kdo si to stáhnul. To můžete napsat do videa, pod video teda, pod tohle klidně, kdo si stáhnul ten, kdo si to stáhnul, protože mě to fakt zajímá. Pak mám třeba verzi jsem si udělal pro sebe i na mobil, takže kdyby to někdo zase chtěl, určitě napište. Ne, to si peš úplně vedle. To mě štve třeba na tomhle, že to vlastně povolí vyspat úplně vedle. Takže se na té zemi prostě neudělá třeba nějaká hromádka, kterou můžu naložit. Protože to jde vysypat vedle, že jo, takže... Takže to mě štve, ale tak. Ne. Ne. A už mě to teoretický a praktický vůbec nebaví. Tak, kravičkám jídlo vystačí na pár dnů, tak se počkáme na deštíček, takhle to zrychlíme. Takže o kravičky se nemusíme moc starat. By mě zajímalo, kdy budeme mít to mlíko teda. Protože jako zatím nemáme teda moc. Moc vůbec. A já ani nevím, kde se to zjistí, protože jsem se na to koukal a tam není žádná jakoby kolik tam toho je z kolika. Třeba jak je u toho pevného hnoje, tak tam je třeba maximální počet litrů nebo tun, já nevím teď. A už si to mračí bych viděl, že už není taková světlost a bude pršet. Super. Namoknou nám dřevní štěpky. Ty, kolik tam je procent? 66 teprve. Už padá, že teď to jde teda o hodně pomalejc. No ale tak já to taky budu zkusit dávat dopředu a dozadu, jakoby, protože to teda mám jenom doprostřed, takže možná jako, že se tam pak nějak... Že se tam potom nějak jakoby vynuluje. No tak to doufám, že ne, protože tady nakládám pak dřevní štěpku, to je zbytečné. Tak. Hop, rychle. Zatáčíme zase přes 30 minut, možná. Nevím, kolik to je přesně. Tak, jinak mi tam někdo napsal jupí hodinový díly. Takže vám možná nevadí, když je ten díl docela dlouhej. Takže jsem si řekl, proč ne, že? Takže těch 30 minut můžu třeba i někdy přetáhnout. Jo, abych to mohl zvednout, ale... No jak se to rychle plní? Možná, že se tam fakt nějak vynulovávalo. Sakra. Já jsem si splet Včko a Ačko. Teda, Včko a Ačko. Dčko a Ačko. Tak. Jinak teď vám zkusím vydat co nejvíc videí, protože, jak jsem říkal, tak pojedu na tu chatu. Bez elektriky. Ne. Ne. Takže... Takže abyste měli zábavu. Nějakou. Tak já si podívám. 96%, výborně, tak už jenom nějakou redlici jednu. A máme to. Tak rychle vykládaj. Jinak kdybyste chtěli ještě nějaký díly z jiný série, kterou třeba nenatáčím, tak mi můžete to navrhnout. A já se podívám teda, jestli ji budu natáčet a konečně už to mám plný, jo, jestli si ji stáhnu, koupím, jestli budu natáčet a takhle. Tak, majáčky si zapnem.
Tak, zapneme si tady to. I ono to šlo. Šlo to dát? Ne, tak to nebyla vlastně ta luzačka. A už bude pršet, vidíte, stěrače se nám zapli, to je tak luxusní. To je fakt luxusní, a budeme třeba teď jezdit deště, ale ono to závaží stejně moc nepomáhá, jako, ale je to lepší teda. Je to lepší. Ale tak ono, já bych nemusel jezdit tak rychle, že já tak vysíle zatáčet. Tak, a já to přeskočím vlastně ten déšť, nebo aby byl trošku rychlejší, aby jsme pak na to recenzování auta... What? Na to recenzování auta a... Tohle jako nevědeš, nebo co? Ty vědeš všechno, kromě toho. Na to recenzování auta a... Jak se to jmenuje, kamionu měli trošku, nebo recenzování, spíš ukázku auta, aby to bylo lepší. Tak jak můžete vidět, tak stěrače se hýbou zvenku a... Když zatáčím, tak ta ruka u toho chlápka, teď nevidím dopředu, výborně, se hejbe, takže to je docela nespromakaný. Tak, ale dešť tady docela dobře udělané, jako. Tak, vypneme tohle. Mně se hodně líbí třeba, že to je vidět i na té přístrojovce. Vyložit kvej. Takže... Vyložíme drevní štěpku. Tak. 300 tisíc máme, výborně. Tak, necháme se tady s tím chramstnout. Tak. Hej, mě to... What? Mě to najde moc, že jste dobrý. 350 tisíc, no tak si koupíme kamiona. Já myslím třeba červenou. A máme už jenom 65 tisíc. No. Já se jenom portnu zase to. Tak. A na co se první vrhneme? No tak dřív jsme si koupili auto, tak se vrhneme na auto. Teď se nám rozjasnilo krásně. A bude pršet zase. Zase bude pršet. Neděli, výborně. A řepka jde nahoru. To by mohla být nějaká to, ne? Vyšší cena. Tak, já si zastavím čas. Tam jsme neměli noc. Takže, vrhneme se na auto. Takže, jak si můžete všimnout, tak... Jdeme recenzovat, ano, velmi profesionální recenzování. Tak model je velmi pěkně zpracovaný. Ano, nemá poznávací značku, takže tomu dávám hned o 5 bodů dolů, takže s tím nebudu vůbec jezdit. Ty taky nemáš tady značku? Taky nemáš, takže nebudu jezdit vůbec nic, ne, co? Takže když nasedneme do pick-upa, tak si tam sedneme. Je, oni se mu otáčejí ruce, když si to je dobrý. Vnitřek je poměrně hezky zpracovaný. Jo, má to automatickou převodovku. Prvý. Tak, a budíky to má taky animovaný, takže podle mě taky superový, teda nevím, jestli se stěrače hýbou, jo, ale poměrně. Podle mě superový, je to superový, jak to tam píšou, přesun z bodu A do bodu B. Jezdí to 83, což je rychlejší než ten Unimog, ale tak tohle nabere rychleji rychlost a vytáhne to v pohodě na tu 82. Tam tento má úplně jako fakt maximálku. Ale tohle je vlastně jaký závodní auto, takže pohodně vrazit do toho kamionu, ano. Tak, takže pick-up pro mě pohodě, u mě obstál. I zvenku vypadá dobře, sem se myslím dá něco, počkej, tohle si, jo, ono se dá takhle vyklopit a tam si můžeme teoreticky naložit nějaký ten kanistr s vodou nebo to závaží. Tak a přejdeme ke kamionu. Tak, vidíte, je to od firmy MAN, má to nějaký krytý světla, takže to je jakoby verze do terénu. TGS 18 440 koní. 440 koní, to není vůbec špatný. Tak. Kamion. Dobré, jo, ještě jsem neukázala světla, ale nechci svoji baterku takhle. Světla vzadu, dobrý. Vepředu, když brzdíte, tak se rozsvítíte nahoře. Takže taky dobrý. Kamion má světla taky samozřejmě. Nahoře má jakoby takový žárovky, nebo takový žárovčičky ještě. A vzadu samozřejmě má taky. Když brzdíte, tak se vám ještě rozsvítí. A vnitřek, který je docela dost propracovaný. Ten se mi taky líbí třeba. No, mně se líbí, takže to je super.
tachometry, nebo ty budíky se taky hejbou. Jo, taky dokáže jet 80. Jups, taky dokáže jet 82. Takže to je supravý. Tak. Op. Tak, ale jakoby přesunuje lepší ten pick-up, když jste tak viděl. Tak můžeme se třeba jet projet někam, ale to se projedeme s tím pick-upem, teda pick-upem. To se projedeme, sakra. To jsme nevyzdemolovali vůbec, to se projedeme s tím unimogem, tam se to víc hodí. Takže určitě supravý stroje bude určitě používat, jsem rád, že jste mě k tomu dokopali a abych si je koupil. Takže. Co kravičky? Tak, můžeme to vysypat ještě. Naše znovu výborně. A tady to je, ne? I když dám I, tak vlastně tady to je. Ovce. Krmný žl... Jo, dobrý. Produktivita 0. Jo, to jsou ovce, aha. Takže vlastní škram 10, produktivita 35%, močůvka 2000, dobrý mrva. To je jako kolik umřelo krav, jo, mrtvý krávy. Tam se nejomělám blbě, asi ne. Krmný žlab 3500, cisterna na mléko 16, ale tady to je 16. A nevím, kolik je maximum. Tady není napsaný, škoda. Takže, no. No, já bych možná viděl, že to pro tento díl stačí. No, i když... Když ještě s tím vyjedem nahoru na farmu. Tak. No, já bych viděl, že to pro tento díl stačí, takže se nám tenhle díl líbil. Tak určitě dejte palec nahoru. Jestli chcete, aby vám přišla zpráva, když nahrám další video, určitě dejte odběr nebo subscribe a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Buď s Farming Simulatorem nebo třeba z jiný série. Třeba Euro Truck Simulator, Minecraft a takovýhle. Takže já se s vámi rozloučím tady s tím nádherným pick-upem, vydržte. Otevřeme si dveře. Okno, ne, takhle. Máčky si zapneme, máček. Jak je to v máčky? Cčka vlastně se dává. Takže zapneme takhle. Otevřeme další dveře. Tady to můžeme, to máme otevřený. Tohle taky. Výborně. A zůstane to otevřený, když vystoupíte, jo? Myslím, jo, by to zůstane dobrý. Takže já se s vámi rozloučím, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího dílu, buď to z téhle série nebo z jiný. Mějte se a čau.